večer. Dneska je hodně vzrušující den. Jednak jsme měli ráno se školou poslední zvonění. Počínaje dneškem, jsem s gymplem skončil. Chodil jsem teda na gymnázium na Pražečce, jestli jste někdo v 7. třídě a budete se hlásit na nějaký 6letý gympl, tak vřele doporučuji, je to superová škola. A s tou maturitou to mám vlastně jinak tak, že mi teďka zbývá naučit se 70 otázek a mám na to asi 28 dní. Dneska a zítra bude ale maturita ještě muset počkat, protože mě čekají o dost zajímavější věci. Dobrý den. Plánuje co vinkovního zítra. Tady jak jsou ty stany všechny, tak tam je takový festival, víte? Slyšel jste o tom? Slyšel jsem, jo. Takže tam máme jako nějaký přípravy. Na shledanou. To mě, že tam důvky. Prší, prší, prší. Oh, moje trika. Krása. No čau. Tady se posouvají, víš co, jste s tím jste přijel z hotelu, nebo já jsem nepřijel z hotelu. Já nemám hotel dneska. Steve Madden. Přijel jste u Bucks? Přijel jste u Bucks? Čau. Čau. Čau, mám plný ruce. Jsi vzal Ronina? Jo. Co ty tady točíš, Váďo? A já dělám, že něco točím, aby se neřekl, že nic netočím. Ty další mýma očima z YouTuberingu? Já nevím, se to už nebudu pojmenovat mýma očima, ale... Hele, schválně to pojmenuji YouTubering 2017 1245. Tak jo. Počkej, pojď se sadit. Počkej, ale uděláš to, jo? Na dvě minuty to tam dám. Jo. Dobře. Tak jo. Sázka byla uzavřena. Ano. Takže... nebo ten počet lidí Tak jsme se s Vadimem rozhodli, že si projdeme areál, který teďka vypadá spíš tak jako plavecký bazén, jak prší. Jako dva plavecký bazény. Takhle to tady teď vypadá. Nic moc. Tak tamhle někde by měla být moje zóna. A tu... Vadime, já si to snažím něco natočit. No takhle to dopadá, když 3/4 roku plánujete nějakou akci a ono se prostě počasí rozhodne, že bude 3 dny v kuse pršet. Nenechá to dobrý následky na vašem mentálním zdraví. Tady máte jasný příklad. Jsem zvědavý, jak to bude vypadat zítra. Právě si mi zabod deštník do vlasu. Teď nebylo, to je hrozný. Kterou tam prosím nedávej. Prosím tě, mente, pověs mi. Kolika palců jsou ty kola? Já mám pocit, že jsi to v tom videu nějak nezmiňoval, kolik to má palců. Já jsem zapomněl právě, je to 19, ty bys koupil si. Ty máš na zajíček, jo? Zahambe! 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 Tak jo, tak právě jsem dorazil domů. Zítra mě teda čeká vstávačka v 6 ráno, abych byl na place včas. Tak mi držte palce, ať se hlavně dobře vyspím. Tak už jsem se vyspal, nespal jsem sice moc dobře, ale to je úplně jedno, protože se podívejte na tohle. Koukejte na to. Ono se udělalo krásně, ježiš, já tomu nemůžu uvěřit. Ke všem se modlím, aby tohle počasí vydrželo až do odpoledne, aby bylo hezky celý den. Že by to bylo fakt skvělý. Dobrý den. Tak jo, tak právě jsem dorazil do areálu a jdu se podívat za ostatníma a jdu se taky podívat na svoji zónu, protože jsem moc zvědavý, jestli od včerejška nějak postavili. Můžu projít, jsem artist na tom YouTuberingu. Jo, běžte. Jo. Tak vzhledem k tomu, že moje zóna ještě není ani dostavená, tak se mě ujala Lucka a řekla, že mě vezme do své zóny, kde se prejdějí vlasy. Zlatko. O, jsi zlata. Tak jo, tak vyrážíme. Už to začíná. A tak aspoň to tady nebudem blokovat jenom. Můžete prosím obejmout. Tak teď jsem rychle odskočil od focení, protože Lucka si tady nechává dělat vlasy. Ale ty jsi mi slubil, že ti ještě necháš. Já na to mrknu až potom, mě to zatím teďka takhle vyhovuje. No, určitě. A co z toho bude, až to bude? To bude... Nechaj se překvapit. Nechám se překvapit, tak já ti sem položím kameru a nechám to točit. Lucka už má na hlavě výsledek ze svý úpravy vlasů a napište skvěle do komentářů, jestli je to krásný nebo krásný.
Vadíme kokina, tak je hezky. Moje modlitby k Bohu, k Aláhu i k Budhovi byly vyslyšeny. Není zač všichni, jo? Ale za hodinu a půl začíná pršet. Ve 12 prý má začít pršet. Jako Bože, to. Budho, Aláhu, prosím. Když nám začne pršet, jsme v prdeli, zatím jsme OK. Zatím je to dobrý a my věříme a dopadne to dobře. Hej, ke, tak ti dám tanečný dášť a ne. Vlastně dášť proti, tanec proti dášťu. Tak pojď. To jsem teda zvědavý. To znamená jako, že prší, ale ne. No. Tak dobrý, tak jste to viděli, Gogo nám zařídil, že nám nebude pršet tímhletím tancem. Je to paráda. Dnešní den je vlastně rozdělený na takový dvě hlavní části. Teď v 9 začala ta první, což je pro lidi, co si zakoupili exkluziv vstupenky. A teď právě jdeme na exkluziv opening, kdy vlastně vyběhneme na pódium a pozdravíme všechny ty lidi, co mají ty exkluziv vstupenky. Tak exkluziv opening je za náma a teď už se chystáme s Kovem do jedné konferenční místnosti, kde bude mít vlastně přednášku o Cape Town, takže se na to dost těšíme. Tak tady naše momentální osazenstvo na naší přednášku o Kapském městě. Zatím tu teda není tolik lidí, tak jsme si řekli, že všechny ty židle, co tam vzadu, dáme takhle dopředu. Prostě je tady, vidíte. Těšíte se? Jo. Tak prej to máme ráno na zpátek všechno. Ale kluci, bude pak další. Ale začneme na těch 10.35. My máme ty židle vrátit. Počkáme asi, ne, na někoho. Hele, začneme tady pak další program, tady 5 minut na přestavbu, takže jako za 5 minut se nestihne dát stát. Co nějak půjde? Jako nechci se nějak chlubit, ale myslím si, že fakt mám legitimně ty nejlepší fanoušky ze všech. Hele, co mi teďka jedna holčina dala. Album je rozšířená. Děkuju, seš nejlepší. Tak právě jsme se s Vaďákem vydali na dobrodružství směrem k našim zónám a akorát začalo pršet, což není vůbec dobrý pro naše kamery. Hele, ale vytrvalý fanoušci se nám vydali. Bokrate, všichni! Tak už se nám teda fakt brutálně rozpršelo, ale vůbec nám to nevadí, že ne? Tak už jsem se dostal tady do backstage, akorát tam přestalo pršet, což je super. A teď už se přemístím na centrální stage, kde bude hlavní zahájení celého festivalu. Mega se těším. Tak opening na velký stage máme za náma a teď jdeme na entertainment stage, kde máme nějaký program. Let's do it! Velkou součástí letošního YouTuberingu jsou takzvaný YouTubering Wars, kdy se vlastně všichni YouTubeři rozdělili do 8 různých týmů a soutěžíme mezi sebou v různých challengech, které jsou běžně YouTube. Jako byla třeba právě ta Chababene challenge, která právě skončila a teď se chystáme na hlavní pódium na další challenge. Jdem na to. Pořád dopředu. Ne, se bojíme, se bojíme. No jasně, Beyoncé, její manžel. Pojďme. Co? Beyoncé, manžel Beyoncé. Ano! Normálně teda my procházíme vlastně z jedné stage na druhý pomocí takových koridorů, které jsou vlastně soukromí a nikdo nás tam nezastavuje, ale my jsme si se stagem řekli, že to hecneme a že to projdeme přímo skrz lidi. Nazdar. Já myslím, že nevím, jestli se tam dostaneme někdy. Já úplně nevím, co říct jako. Ahoj. Tak, program už je skoro za náma, my se teďka s Kovem chystáme ještě na centrální stage, kde bude vlastně vyhlášení těch YouTubing Wars, pak už teda padla. Tak, a je to za náma. Pražský YouTubing právě skočil. A bylo to skvělý. Watching as the sun drops. Darling, you can find me close to you.